Vítáme vás u naší astrologické předpovědi na září 2024. Tento měsíc přinese hlubokou transformaci a nové začátky, ale cesta k nim nebude přímočará. Retrográdní Pluto, nyní na samém konci znamení Kozoroha, vnáší v úvodu měsíce září nejistotu a pocit nedokončených záležitostí z minulosti. Pluto, vládce podsvětí a skrytých sil, se nachází v oblasti vákua mezi 29. a 30. stupněm Kozoroha. Tato pozice symbolizuje přechodné období mezi starým a novým, mezi řádem Kozoroha a svobodomyslným vodnářem. Během září se budeme potýkat s tím, co jsme v minulosti potlačili, ať už jde o osobní témata nebo společenské otázky moci a kontroly. Přesto zmatky a výzvy tohoto období skrývají semínka budoucích přerodů. Jakmile Pluto definitivně vstoupí do vodnáře, otevřou se nové obzory a příležitosti vykročit ze stínů minulosti. Letošní září nás vyzývá podívat se tváří v tvář svým vlastním démonům, abychom se od nich osvobodili a vykročili vstříc novým začátkům. Nechť nám k tomu dodají sílu vize lepších zítřků. Pluto, nyní na samém konci své pouti Kozorohem, vnáší do začátku září 2024 nejistotu a pocit nedokončených záležitostí. Toto přechodné období potrvá do 20. listopadu, kdy Pluto definitivně vstoupí do znamení vodnáře, kde zůstane po 2 desetiletí. Do té doby nás může tížit břemeno minulosti a pochybností o směřování budoucnosti. Napětí umocňuje kvadratura Marsu a Neptunu, která kulminuje mezi 1. a 3. zářím. Toto aspektování planet často souvisí s tajemstvím, zklamáním a zradou, zvláště když se odehrává v těsné blízkosti novoluní, které proběhne 3. září ve znamení Panny. Novoluní samo o sobě evokuje nevědomé procesy a vnitřní nejistotu. Přesto právě novoluní v Panně otevírá období, kdy bychom měli znovu uchopit otěže svého života a investovat energii do práce a osobních cílů. Panna symbolizuje pracovitost, pečlivost a službu. Vlastnosti, které nabývají na důležitosti s blížícím se koncem léta. Hned 4. září Mars vstupuje do vodního znamení Raka, což přináší významný energetický posun. Nyní se naše vůle a činy mohou soustředit především na rodinné vztahy a záležitosti domova. Rák vybízí k péči o naše kořeny, ať už ve smyslu genealogickém či emocionálním. Spojení osobních ambicí s péčí o blízké může přinést naplňující plody. Mars se trvá v Raku až do začátku listopadu, přinášejíc dlouhé období, kdy budeme moci projevovat svou vůli a energii v rodinném a domácím prostředí. Kolem 7. a 8. září se však na obloze vytvoří 2 náročné konfigurace. Prvním z nich je kvadratura mezi Merkurem a Uranem. Obě tyto planety souvisejí s nervovou soustavou a intelektem. Merkur s racionálním myšlením a komunikací, Uran s vyššími mentálními funkcemi a inspirací. Jejich vzájemné napětí může přinést záplavu originálních nápadů a prozření. Zároveň však může vést k podrážděnosti, roztěkanosti a uspěchaným závěrům. Druhým náročným aspektem je opozice Slunce-Saturn 8. září. Tento aspekt často souvisí s poklesem vitality, melancholií a pocity odcizení. Slunce představuje naši životní sílu a radost z existence.
Saturn to je omezení, odpovědnost a nutnost čelit překážkám. V opozici mohou tyto principy vyvolávat frustraci a pochybnosti o sobě samých. Úlevu přinese až sextil Merkuru a Marsu 11. a 12. září. Tato konstelace podporuje rozhodnost, asertivitu a schopnost převést dobré nápady do praxe. Merkur dodává bystrý úsudek, Mars energii k uskutečnění záměrů a po dni plném vnitřních i vnějších konfliktů, tak přichází příležitost vykročit kupředu s odvahou a jasnější myslí. Kolem 12. září si musíme dát pozor na kvadraturu Slunce s Jupiterem. Tento aspekt sice přináší optimismus a důvěru v budoucnost, zároveň však svádí k lehkomyslnosti a přehnaně růžovým očekáváním. Přílišný optimismus bez reálného základu může vést ke zklamání. Poté však začíná pozoruhodné období, které má světlé i stinné stránky. Nejprve se na obloze vytvoří harmonický trigon mezi Venuší ve vahách a Jupiterem v blížencích. Venuše se nachází ve svém domicilu, kde může naplno rozvinout svůj půvab, krásu a touhu po harmonii. Tento aspekt je jako stvořený pro romantiku, randění a upevňování partnerských vztahů. Pro nezadané je to doba vhodná k flirtování a navazování nových známostí. K obratu dojde 18. září s úplňkovým zatměním v rybách, které bude mít hluboký a dlouhodobý dopad. Měsíc se spojí s Neptunem, planetou iluzí, snů a spirituality, ale také klamů a zmatků. V tomto období můžeme očekávat odhalení tajemství a lží ve veřejném i osobním životě. Mediální manipulace a podvody vyjdou na světlo. Zároveň budeme náchylnější podléhat sebeklamům a nerealistickým představám. Abychom obstáli v tomto náročném období, je třeba udržet si vnitřní čistotu a integritu. Nenechme se strhnout davovou psychózou ani vlastními touhami po útěku od reality. Pokud si zachováme střízlivý úsudek a soucit, můžeme z této doby být posíleni. Rozpuštění iluzí, ač bolestné, je prvním krokem k opravdovému růstu a moudrosti. Zatmění Luny v rybách 18. září má kromě stinných stránek také hluboký duchovní rozměr. Neptun, vládce ryb, je v astrologii považován za planetu dvojí tváře. V lepším případě přináší soucit, inspiraci a spirituální prozření. V horším pak iluze, zmatení a útěk od reality. Během tohoto zatmění se Neptun v rybách spojí s Lunou, čímž se otevírá brána do kolektivního nevědomí a vyšších dimenzí bytí. Žijeme v době, kdy se lidstvo probouzí k novým úrovním vědomí a chápání své úlohy v univerzu. Neptun v rybách, znásobený silou zatmění, tento proces urychluje a zesiluje. Máme nyní jedinečnou příležitost navázat kontakt s božským vedením a tvořivou silou, která prostupuje veškerým životem. V následujících dnech mezi 19. a 22. zářím se Slunce postupně dostane do příznivého s Uranem a Plutem a zároveň do opozice s Neptunem. Tím se aktivuje mocný trojúhelník štěstí. Mezi těmito třemi transpersonálními planetami, který bude v příštích letech významně ovlivňovat dění na Zemi i vývoj lidstva. Pokud dokážeme této kosmické konstelaci porozumět a naladit se na její vibrace, můžeme se stát vědomými spolutvůrci nové doby. Pro každého z nás osobně toto období představuje šanci
šanci úspěšně projít změnami a transformacemi, ať už v osobním či profesním životě. Klíčem je důvěra ve vyšší smysl dění a ochota opustit staré vzorce myšlení a chování. Zatmění v rybách a dny po něm nám dávají ochutnat pozitivní potenciál přicházejících časů a záleží jen na nás, zda ho dokážeme uchopit a naplnit. V druhé polovině září se na obloze vytvoří silné spojení mezi Uranem v Víku a Neptunem v rybách. Tato konstelace bude působit po celý zbytek měsíce a přinese jedinečnou příležitost k osobnímu i kolektivnímu růstu. Uran představuje intuici, osvobození od konvencí a náhlé převratné změny. Neptun symbolizuje spiritualitu, soucit a rozpuštění hranic ega. Jejich harmonický aspekt nám umožňuje čerpat inspiraci z vyšších sfér. Z vyšších sfér vědomí a vtělit jí do konkrétních vizí a životních cílů. Je to čas snít velké sny a naslouchat hlasu duše. Mezi 24. a 26. zářím se k této konstelaci připojí i Merkur v Paně, který vytvoří příznivé aspekty s Uranem, Neptunem i Plutem. Merkur řídí naše myšlení, komunikaci a rozumové schopnosti. Jeho vliv dodá našim vizím praktický rozměr a pomůže nám najít způsoby, jak je uskutečnit v každodenním životě. Klíčem k úspěchu v tomto období je nejen otevřenost novým myšlenkám a vnuknutím, ale také ochota jednat a vytrvat tváří v tvář překážkám. Konec měsíce přinese mocný trigon mezi Marsem ve Střelci, Saturnem ve Vodnáři, který nám dodá vůli, disciplínu a odhodlání dotáhnout věci do konce. V době mezi 28. zářím a 1. říjnem máme příležitost výrazně pokročit na své cestě a sklízet plody svého úsilí. Září 2024 je měsícem velkých příslibů a vzrušujících možností. Pokud dokážeme naladit svou mysl i srdce na kosmické dění a následovat hlas své intuice, čekají nás hluboce transformativní zážitky. Přeji všem, aby dokázali využít tento čas k osobnímu i duchovnímu růstu a naplnili své nejvyšší potenciály. Tak hodně štěstí.